Bei Ascola Burciacomenis historie Lusse Badda. Menova principios bai bersixo azkarrena da oporretan etorri ginela lagun batekin. Pare bat hilabetez eta nola ez genuen eduki moduik bi hilabete oporretan zimaz pasatzeko aprobetxatzea lan pixka bat egiteko nonbaiten. Hasieran pentsatzen genuen Andaluzia, Murtzia, hola jutia eta igual naranjak bitzen, pasatzie temporada bat eta hola. Azkenean bukau ginen, pentsauta Euskal Herri hori interesantia izango zela, Getaiko txakolinen biltzen. Eta hemen bueltaka ibilita kasualidade serie batez jata denbora osun askoiten bukatzen ginen. Eta askoiten azken jendia ezagutu eta gustau gintziten pila bat eta ikusten hemen denbora geixo nahi nola pasau eta oporrak bukauta gero bueltagu nintzen txekera. Baina erabakita honea bizitza etorri behar nola denbora batez behintzat. Azkenin hemen bukau nintzen. Tak já se to pokusím trošku zkrátit, protože to je dost dlouhý příběh. Ale v podstatě dalo by se říct, že jsme sem přijeli na dovolenou s kamarádkou. Měli jsme v plánu zdržet se tak 2 měsíce někde v Andaluzii nebo v Murcii nebo tak. A přivydělat si trháním pomerančů, nebo co se nám zrovna naskytne. A nakonec to skončilo tak, že jsme v Getárii trhali víno na čakolí, protože jsme si to po cestě rozmysleli, že asi to Baskicko bude zajímavější, takže jsme se chtěli podívat sem. A náhodou jsme se pokaždý, když jsme se někam vydali, tak jakože nevíme úplně přesně, kde chceme skončit, dostali do Azkoitie. A asi 3krát. Seznámila jsem se tam s lidma, kteří mi pomohli najít bydlení na nějakou chvíli a s kterými jsem se domluvila, že bych se tam potom na nějaký čas vrátila, protože se mi tam strašně líbilo. A říkala jsem si, že bych se sem chtěla podívat na delší dobu a nakonec to dopadlo tak, že jsem se sem přistěhovala natrvalo. Marbaturte, on bisenais askoiten San Martinen. Näiko kontu resientia se dalagu čihači ginen Martitetik, ta Martiten by si ginen Abosbaturte. Tak jsem tady asi 10 let, teďko bydlím v Azkoitii, kam jsem se nedávno přistěhovala vlastně z vesničky, která sice patří k Azkoitii, ale je asi o 4 kilometry dál do kopce.